Číselný obor 0 až 100 početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 10, cvičení 5. Přečteme si zadání. Vypočítejte. Máme počítat příklady se závorkou. Tady, tady, tady. Já si ten první příklad raději opíši. Takže začátek závorky 19 plus 8 je v závorce, konec závorky, minus 2. Jdeme počítat. Víme, že to, co je v závorce, vypočítáme nejdříve. Takže v závorce je 19 plus 8, to rovná se 27 a pokračujeme v příkladu dál. Opíšeme ten zbytek. Minus 2 rovná se 25. Takže ten to výsledek tohoto příkladu rovná se 25. Zkusíme další, ten, co je pod ním. Takže zase opíši. Začátek závorky 33 minus 8 je v závorce, konec závorky plus 9 rovná se, no a to, co je v závorce, počítám nejdříve, takže 33 minus 8 rovná se 20. Pokračuji dál, opíši plus 9. A dopočítám to. 25 plus 9 rovná se 34. Tak, zapíši výsledek. Pokud se mi nechce takhle dlouze opisovat ten příklad, mohu si na závorku napsat dílčí výsledek. Takže 24 minus 6 v závorce plus 4. Nejdříve počítám tu závorku, tak tu si vypočítám, to máme 18, 24 minus 6 a dopočítám ten zbytek. 18 plus 4 rovná se 22. Ještě jeden příklad, takže závorka minus 5, takže to, co je v závorce, počítám nejdříve. 24 minus 6, tak to už takhle bylo, to je 18, minus 5 rovná se 13. Tak, a nemusím ani psát, ani dílčí výsledky psát, můžu si to všechno pamatovat. Nechám si výsledek závorky v hlavě a připočítám k tomu, nebo... Odečtu ten zbytek. Takže 90 minus 60 rovná se kolik? 30 plus 9 rovná se 39. 30 plus 70 rovná se 100 minus 50 rovná se 50. Takže když máme takhle tu závorku, máme tři možnosti, buď si to někam na papír pěkně opíšete a postupně vypočítáte, nebo si tam napíšete nad závorku dílčí výsledek, a nebo počítáte prostě a jednoduše v hlavě. Tak se do toho puste.